nešťastném letošním roce, dne 3. ledna, stala se na dole Nelzo katastrofa hrozná. Ve středu havíři dolů do jámy sjížděli, tenkrát o své hrozné smrti tušení neměli. Smutně sjížděli dolů, hovořili spolu, v jámě jeden po druhém opouštěli štolu. Státní oblastní archív v Litoměřicích. Zde jsou uloženy protokoly ve věci inženýra Štěpána Bajzra, který v roce 1934 působil jako závodní, či chcete-li ředitel dolu Nelson Mostecké uhelné společnosti. Den po katastrofě na dole Nelson přinesl světozor zajímavosti z různých koutů světa. Ale koho u nás v tu chvíli zajímalo železniční neštěstí ve Francii nebo lochneská obluda v londýnských ulicích? Kdo chtěl vědět, že japonský premiér navštívil Holiče a Spojené státy obnovili po 16 letech diplomatické styky se sovětským Ruskem? Je hezčí Španělka nebo Američanka? Čtenáři toho dne hledali úplně jiné zprávy. Středa 3. ledna 1934. 16 hodin 45 minut. Takřka v jediné vteřině přišlo o život 144 lidí. Místo tragédie, severní Čechy, důl Nelson. První důl, kterému dal název Nelson, založil anglický podnikatel William Refine v roce 1876. Na tomto místě vznikl již Nelson 3. Katastrofa sice se odehrávala hlavně dole v hlubině, ale na povrchu postihla tento prostor s dvěma těžními věžemi a třídičkou. V jejich budovách zahynula jediná žena během katastrofy, dělnice Marie Havelková a dílo vedoucí Němec Karl Schmidt. Přibližně v těchto místech se nachází osecký hřbitov a pod tím hřbitovem vlastně pracovali jediní 4 havíři, kteří se při katastrofě zachránili. V těchto místech přibližně stála větrná jáma Nelson 7, kde se těm 4 šťastlivcům podařilo zachránit. No a potom bychom museli jít na další místa té katastrofy. Musím připomenout, že podzemí vlastně ten výbuch zasáhl oblast téměř 3x 1,5 kilometru. No a nejvíce havířů zahynulo přibližně v těchto místech, kde byl Nelson 8. No ale bohužel žádný z těchto Nelsonů dnes již neexistuje. 3. ledna za soumraku, pravidelně jako vždy, kráčel na šichtu starý hornický hlídač. Dole v hlubinách Nelsonu pracovala odpolední směna. 146 havírů. Nahoře zapadalo slunce a na Dubcovském rybníku bruslili děti. Vzpomínám, že přesně v těch 3:45, když nastal výbuch na Nelsonu, jsme byli oba dva blízko sebe tady na rybníku. No a když při tom výbuchu okamžitě se přes celou plochu rybníka vytvořila trhlina v tom silném ledě a vyronila se voda. Tam z té strany byl vidět oheň už a už za několik minut potom běhali lidi a křičeli
Nelson hoří, to si pamatuju doslova. Nelson hoří. Vyšetřovací komise, která šetřila příčiny této mimořádné události v době, kdy vznikla, respektive bezprostředně po jejím vzniku, se nedopátrala jednoznačné příčiny. Příčinou zřejmě nebo nejpravděpodobněji byl důlní požár. Hnědé uhlí v tomto revíru je silně náchylné k samovznícení. Zřejmě došlo k prohoření jedné z dřevěných hrází. Zřejmě došlo k výbuchu metanovzdušné směsi a tato metanovzdušná směs potom zapálila uhelný prach, který měl ty následky nesmírné v tom, že zůstalo v dole vlastně 142 mrtvých havířů, teda celá osádka dolu. Davy lidí zoufale vyhlíželi nešťastníky, kteří snad zůstali naživu. Velmi brzo však bylo jasné, že čekají marně. My jsme třetího, když došlo k důlní katastrofě, v odpoledních hodinách byli na návštěvě u tety a strýce v Duchcově. Když došlo k tomu výbuchu, tak jsme akorát tu ránu slyšeli, ale nevěděli jsme, co se stalo. O tom jsme se dozvěděli později a poté jsme z té návštěvy odcházeli, já i můj bratr a matka. A protože jsme do toho oseka poměrně dospěchali, tak i já, i bratr jsme se nachladili. A bratr bohužel po několika dnech to nachlazení nepřežil a zemřel. To je můj otec. Na tomhleto pohřebišti jsou vlastně pochovaní všichni, kteří byli bytem v Hrdlovce, v Oseku, v Háji, na Pokroku. Kdežto ta druhá část, ta menší, ta je pohřbená na hřbitově v Duchcově. Tak na ten poslední oběd si jasně pamatuju. Protože to byla odpolední šichta a my jsme byli tak navyklí, naučení děti, že ze školy jsme museli být přesně ve 12 hodin doma. Byl oběd a tatínek před jednou hodinou odcházel pěšky do 7 kilometrů vzdáleného dolu Nelson 3 a polníma cestičkama mu to vždycky trvalo přesně hodinu. Tatínek byl velmi zdatný turista. Tragédie hluboce otřásla veřejností. V Československu i za hranicemi se pořádaly sbírky na 114 vdov a 191 sirotků z Oseku, Hrdlovky, Duchcova a okolí. Jen 4 horníci se zachránili. František Vosáhlo, Vojtěch Balíček, František Perner a Dalibor Sýkora. O jeho bratru Lojzovi také uslyšíme. Ještě jsme měli pár metrů nahoru, tak jsme křičeli zkrátka každý jeden na druhýho, jestli už je nahoře. A nahoře byla moje manželka a Lojza Sýkora. Ten přišel nahoru, otevřel poklop na sedmičce a my jsme, aby jsme mohli ven, a na mě křičel, Vojto, drž hubu a koukej, už ať jste venku. My jsme ještě 3 vylezli, ale Perner už ostal na píně. Toho museli vytáhnout nějaké Halanka a Karásek, to byli zámečníci z trojky, toho vytáhli ven.
ten důl vlastně byl v té době nefáratelný. Tam ty záchranářské práce vlastně byly nemožné. A všichni tedy věděli v té době, že po tom výbuchu uhelného prachu, že už nebyla naděje, aby v tomto prostředí někdo přežil. Ten hořící metan a ten hořící uhelný prach vybuchující stále hledá zdroj kyslíku, tudíž on se šířil stále za tím zdrojem kyslíku a ten největší zdroj nebo hlavní zdroj byl na vtažné jámě Nelson 3. Proto tam teda došlo k tomu největšímu výbuchu a devastaci vlastně celý té jámy. A tak rozsáhlé požáry je možno likvidovat nebo zdolávat v této fázi pouze tím, že se zamezí přístup kyslíku, že se to vlastně udusí, ten požár. Atmosféra bezprostředně po katastrofě byla nejen v Oseku, ale i v Hrdlovce, Duchcově a celém Podkrušnohoří velmi stísněná, ale brzy začalo převládat velké rozhořčení. Od prvních okamžiků bylo totiž jasné, že bezprostřední příčinou katastrofy bylo nedodržování bezpečnostních předpisů na dole Nelson. Komunisté vyhrožovali generální stávkou a jelikož se blížil hromadný pohřeb prvních obětí, úřady se obávaly nepokojů a tak v předvečer tohoto pohřbu došlo k zatčení závodního inženýra, což byl ředitel dolu Nelson, inženýra Štěpána Bajzra a jeho několika spolupracovníků. Potom jsem se samozřejmě zúčastnil toho obrovského pohřbu těch prvních 13 obětí, které našli. To už jsem se zúčastnil. To už jsem si to v hlavě srovnal všechno, že nemáme tátu, že... No, že jsme sirotci, no. To už... To víte, je to takových let. To je 67 roků a za tu dobu mi ten mockrát mi to proběhlo hlavu. Tragédie na dole Nelson přinesla zásadní změnu v chápání ochrany života horníků. Půl roku po katastrofě prosadil poslanec Josef Lanz zákon o hornické inspekci. V průběhu postupného otevírání dolu, které trvalo déle než 4 roky, byli dva takoví dělničtí inspektoři ustaveni i na Nelsonu. Dne 7. října 1938 byl vynesen konečný verdikt a zásadní posudek končil těmito slovy. Příčinou katastrofy na dole Nelson dne 3. ledna 1934 byla exploze uhelného prachu, vyvolaná výbuchem požárních plynů. Katastrofa nebyla nikým zaviněna, nýbrž způsobena vyšší mocí. Ten krvavý důl Nelson u nás na severu, co on tam v lidských srdcích, co zanechal bolu, co nejdražšího měli, v dole jim zazdili, pak za ně černý prapor k nebesům stýšili.